Máme šuter. Pozor, azbestové ruky. Rychleji? Míchej, rychlej. Dobře. Ježiš, to voní úplně super. Wiggle, wiggle, wiggle. Dneska jsem tady se Soňou Baranovou, právničkou z OKB, která mě bude učit dělat risotto. Dneska budeme robiť lanížové risotto, Dana naučíme from scratch, keďže ešte doteraz to nikdy nerobil, tak Yes, let's go. Těším se, jdem na to. Já mám mega radost z toho, že tady mám ty šalotky, protože jakoby já jsem vždycky viděl, že jako používají na různých věcech, ale jakoby vždycky, když jsem šel koupit nějakou jako zeleninu, tak tam neměli. Ja si ho objednám tiež vždycky také. Tak jsem si objednával z rohlíku právě, no. Ale oni sa inak používajú lepšie na hocičo namiesto cibule, ja to dávam fakt namiesto cibule. Tak to kudlá. Pořádně. Za mě cibule čím víc najem, tím lepší. No, snažím sa. No, myslím si, že pôjde na jemnú. To bude zapadať s tou rýžou. Tak skúsiš druhou, hej? Jo. Ideš takto teraz, precision, hej? Viděl bych tam víc, no. Ta je taková. Je taková, no. Že rostla dvakrát. Je taká ohavná. Je taková nehezká, no. Ale snažíš sa, hezký. Yes. Potom je tak pátá cibule, co krájem v životě. Fakt? Jo. A dávaš si kedy risotto v restauracii a inak skoro Jo, vôbec? dávam. Fakt? Ja si nedávam skoro nikdy, ja si ho robím doma proste. Já ho neumím, takže jako jsem ho nedělal. Dodnes. Dneska se naučím. Hej, práve risotto je hrozne easy na ten ako prep ingrediencií, vieš, že fakt jedine si nakrájaš tú šalotku, to je celé a potom to len, potom proste len miešaš. Že nemusíš žiadne proste... A šalotku dáváš prostě do všech vždycky? Hej, vždycky, no. No, první holka ve videu a rovnou brečem. Jsem tady na výběr. Táto nech to viacej mľaská. Tak no. Takže namixuješ jedna ku jedný olej s tím máslem. Tak to robím ja, hej, možno to nie je správne vece, možno ma za to niekto podisí, ale myslím si, že tak to je dobré. Nice. Tyjo, to tak voní. Mega to voní. To nechám otevřeně, jenom bych to, my jsme to tady cítili. Trošku vyčmuchať, jak vonú sviečku, vieš. Přesně. No, takže teraz trošku porobíš tú šalotku, nemusíš akože nejak extra dlho, proste 2-3 minútky, nech sa trošku chytí. Vývar si dajme do redliku bokom, nech ho nehraje veľmi, potom ho musíš prilievať. Stačí tam a nebo ten větší? Nie. Dám to na 5 ten vývar? Jo, tak on je celkom studený, takže kľudne ho daj na viac. Celý nebo ne? Vůbec. No, viacej, tak. No a teraz ideme prisypať rýžu. Ty máme šuter. Děláme zvuk, když to otvíráš. Když se nastává ten vzduch. To vypadá fakt úplně jinak než ta jasmínová. Totálne. No a nasyp mi ju sem rovno. No a teraz túto rýžu trošku porobíš na to masle a olej. Kam vzala tu šalotku? Jo, to je v tom? Už je v tom? Jo, ok, to je zmixované. Hej, už je to zmixované. Počkáš, kým sa to obalí do toho oleja a ona fakt tak vidíš, ak sa tam tie biele, aj keby zrnka začínajú postupne priesvitnieť. Jo, vidím. Tak počkáš, kým to spriesvitne. A keby všetko dochucovanie risota a takže sol, tak to robíš až úplne nakoniec. Tak podlívaj pomaličky. Ešte môžeš. Ešte. No tak dobré. Kedy podľa vône sa z toho odparí všetok alkohol, vieš, keď budeš cítiť, že to je proste prestáva byť. Aby to bolo na oko risotto. Hej, nech to prestáva smrieť za chlastom. Jo. Furt za chlastom, čo? Furt to smrdí chlastom. Ale inak s vínom je super variť aj rôzne testoviny, alebo tak nerobíš to? Amatrčáne, dělám s vínom. S čepevým? Takhle po kouscích. No a daj kľudne rovno viacej ešte. Tak to hej, dajme. A teraz v podstate chilluješ, hej? Teraz to len ako miešaš, slušne. Čítam na tebe, teraz to miešaš, proste čakáš, kým sa tá tekutina vsiakne do tej rýže, hej? To robíš najviackrát. Ale už teraz, keby ono, aj keď nemáš doma, že vôbec nič, len parmezán, tak je to dobré, vieš, že to potom si robíš čisto len parmezánové risotto. Jo, že dáš jenom vodu, jakoby? No, nie, že vodu, ale... Jo, takhle, konci, že neděláš žádný to. Hej, že keď nerobíš žiadnu príchuť, že na konci, keď nepridávaš vôbec žiaden laníž alebo žiadnu zeleninu, nič iné, tak stále toto parmezánové je proste stále dobré, vieš, stále to hituje. Nice. Já se tak těším jakoby, na to, že se to naučím, protože mně přijde, že když si dělám třeba těstoviny, tak mám pocit, že jim jakoby trochu prasárnu, víš, nebo jakože je to prostě jakoby jídlo, to je trochu prasárna. A z rýže mám prostě jakoby pocit, že je zdravá, že jo. Hej. No a máš aj takéto srbské risotto, takéto zo školky, vieš? To nesnáším. Ne? Já ho nesnáším a právě jakoby teď jsem hrozně dlouho
když jsem prostě byl v jakýkoliv restaurace, většinou nějaký italský, tak prostě jakoby risotto mám prostě už spojený jenom s tím, co dneska děláme. A nedávno jsem byl v Masně na obědu. Bylo tam risotto, tak jsem se ho objednal. A přišel mi to z té školní jídelny, ne? Já jsem byl tak naštvaný a vůbec jsem si tam neuvědomil, že tam budou mít taky to s kuráciou a zastruhali za Jo, s 30. To jsem fakt nesnášel vždycky. Pamatuju si, jednou jsme byli právě nějaký dovolený v Egyptě s mámou a měli tam, že risotto, tak jsem to otevřel a byla tam jenom bílá rýže, takže tam nejlepší risotto na světě. Posnažili se. Přesně. Kuchár se s tím vyhral. Ne, asi. Možno ochutná jedno zrnko rýže už, že jak jsme na tom. Pozor, azbestové ruky. Kámo, to není vaření, abych se nespálil. To je dobrý, ale to takový, jako, že u toho fakt celou dobu musíš být, že třeba když děláš těstoviny, tam hodíš 10 minut počkáš. Ale je to hlavně hrozně síté, víš. No vlastně. To je 150 gramů je vlastně mega málo, třeba 2-3 porce. No a potom si, to si vieš robiť aj jak prílohu, vieš, že to je super napríklad tiež nejakému vecimu, alebo tak. No asi. Akorát až 20 minut míchat, no. Mě na tom trošku odrazuje, když to teď dělám tady poprvé. Čiže neviem, to je môj. Kde otlačať? Vpravo. Tak nevíce vpravo? Neviem. Ja si to vždycky musím vyskúšať, ktorou píšem, no. Prosím. Mám řidičák? No práve to som išla povedať, že prečo myslíš, že nehneš sa prvé vôbec, mám řidičák, ale vždycky Zahněte doprava. Na každej križovatke proste 3 sekundy, vieš, buffing. Loading. No vidíš, už to začína mať ten zvuk. To je pravda. To musí proste mňaskať. Sound of love. To říká vždycky jeden Ital, že? Jo. Teraz by som ochutnala jedno. Počkej. Bude to mega. Tak si to odhodíme tu, hej. Jo. Už dobrý? Dáme poslednú. Yes. No a potom to vlastne ešte do toho budeme dávať ten olej, takže možno trošičku viacej na tej hustejšej side, aby sa nám to potom nerozplizlo moc tým olejom. Jo. Masla, megarela, vôbec nešetriť. To si dáš na také kocičky. Chci všechno chutnálí s máslem. Minule, jak jsme dělali s Zdravkem Tykačo EPP, tak jsme taky prostě jakoby tam dali máslo, kde jsme věděli, že jakoby se tam správně dávat nemá. Takže prostě s máslem. No jasné, no to je prostě na konci vždy lepšie. To vyzerá dobré, ne? No. Bych dal to a normálně si pak kouknu, jak to vypadalo, když jsme tam nasypali tu rýži, protože to vůbec nebylo takové, takže teď už je tam normálně, že vrstva, že? No, začíná to být dobré. Parmezán dáváš v jakém modu? Parmezán a maslo se dává naraz. Jo, ok. Čiže zbíhají sliny, no na to koukám. Okay. Ja si myslím, že jo. A teraz môžeme vypnúť panvicu. Zatiaľ to nemiešaj, ešte povede. Takhle jebne všechno na jednu? No jasné. Okay. Tak, a miešaj. Strašne to tam piaskaj. Míchej. Tyba, hned to... Míchej. Rychleji? Míchej. Dobře. No už tak. To začíná vypadat. Že jo. Yes, si to pevina. Víš, to vypadá tak dobře. Ešte to musíme doslovene dopepriť. Jo. Takže ochutnáme. Je to dobrý. Jo. Ale poďme to dopepriť a doslať určite. Jo. Ale je to tak dobre na skús, akorát podľa mňa. Nie je to vôbec rozvážne. Dobře. No neboj sa toho. Ideme to dobre tieto poprvé. No a poďme Lanish Magic. Co to nemá úplně takovou hnědou barvu, že nemá to? Hezky. Ježiš, to voní úplně super. Voní to top. Takže se mega těším na ochutnání. To je dobrý. Je to dobré. Tak jo, za mě je to ready na servírovanie. Plating už nevyšiel. Dobře. Ty děláš asi v kuchyni, co už to nosí? Prosím? To asi děje jako normálně v kuchyni, asi takhle. Jo? Já nevím, by to jak udělali. Wiggle. Jaká plácka prostě. Nice. Tak jo. Dobre, už stačí. Dobře. Tak jo. Tak to dám ochutnat. Tak jdem na to. Dobrý chuť. Je to dobrý, no. Je to mega dobrý. Pojďme, jsme to dochutili fakt akurát. OK, nice. Takže lanížový risotto. Mňam. Tam prostě můžeš zkombinovat nakonec úplně cokoliv, veď? S čím si to děláš? A toppingy. S čím si to děláš nejčastěji? Naposledy jsem dodala dýňové.
Ale robím si to často normálne zubami. Zubama. A to dýňový sú si akoby mixéru. Dýňové pyré, no. Dýňové pyré, to do toho zamiešaš na konci. Vlastne úplne celý čas rovnako, až potom nepridávaš laníž, ale pridáš dýňové pyré. Ešte to zamiešaš a na konci som na to dala také crispy prosciutto, vieš, na to má taký crunch. Bolo dobré. No, tak tohle to bylo lanížový risotto se Soňou. Díky, že jsme si tohle mohli spolu vařit. Dejte subscribe, like a vidíme se v dalším videu. Ahoj.